Protonové centrum v Praze nabízí všem českým pacientům tu nejmodernější a nejšetrnější léčbu nádorových onemocnění, kterou dnešní radioterapie nabízí. Protonová léčba je dostupná všem českým pacientům v případě smluvních diagnóz a je hrazena zdravotními pojišťovnami, včetně Všeobecné zdravotní pojišťovny. V centru naší péče je pouze pacient, jeho zdraví a pohodlí. Ve vlídném prostředí najde nejen profesionální tým lékařů, fyziků a pracovníků péče o pacienta, ale i lidský přístup. Chceme, aby se u nás cítil v bezpečí každý. Dítě, dospělí i jeho blízcí. Kromě protonové léčby máme k dispozici všechny potřebné přístroje k přesnému stanovení diagnózy. Všechna vyšetření lze tedy podstoupit bez čekání. Aby protonový paprsek zničil to, co má, musí naši lékaři a fyzici spolu naprogramovat postup budoucí léčby. Připravit ozařovací plán. Protonová terapie je revoluční, šetrnou a maximálně bezpečnou metodou pro léčbu nádorů nejen u dětských pacientů. Protony cíleně ozáří nádor a zbytečně tak nepoškodí zdravé orgány. Děti se proto po léčbě vyvíjejí bez zbytečných komplikací. Stejnou výhodu poskytuje protonová léčba i dospělým. Díky protonové léčbě dnes již lékaři nemusí váhat, jaká léčba je pro děti nebo dospělé vhodná. V Protonovém centru v Praze se všem pacientům dostanete nejlepší možné léčby a péče. Protonová léčba a její klinické výsledky ve světě i u nás prokázaly její vysokou účinnost a v boji proti rakovině má své přední a nezastupitelné místo. V Protonovém centru je budoucnost dostupná všem pacientům již dnes. Za Protonové centrum hovoří výsledky, zkušenosti a především naši pacienti.